Vedení radnice Prahy 1 se tentokrát rozhodlo udělit čestné občanství svatoplukovi Karáskovi. Ten je veřejně známý nejen jako evangelický duchovní, ale také jako undergroundový muzikant, zpěvák a básník. Jeho vlastně boj s totalitou, jeho nekonformní chování, to, že si dokázal za celý život udržet rovnou páteř a postavit se tvrdému režimu, který samozřejmě mu činil příkoří jak během škol, během studií, potom během jeho bohoslovecké fakulty i potom, když vlastně působil v církevních řadách. Já si myslím, že za to všechno si tu cenu naprosto zaslouží. Je to člověk, který svým morálním kreditem a svým celoživotním přístupem je v podstatě inspirací pro všechny v dobách nelehkých. Příběh svatopluka Karáska je příkladem jedné smutné kapitoly novodobých českých dějin. Byl písničkářem, jehož hudba vadila komunistům natolik, že ho poslali na 8 měsíců do vězení. Ani tam ale neztratil sílu a psal dál texty. Kde se ve vás brala ta síla dál pokračovat? No, víra. Tak já jsem se s písněma a s tvorbou svatopluka Karáska seznámil někdy v roce asi 78 z nějakých ilegálních nahrávek a okamžitě mě ty písně zaujaly, protože mají v sobě hlubokou moudrost. Svatopluka Karáska doprovodili na slavnostní ceremonii ti nejbližší. Kromě skleněné plakety o čestném občanství obdržel od starosty první městské části také všechna 100 000 korun. Natálie Forsterová, Televize Praha.